kteří zůstanou. Jako první. Lindo, pojď. Tu tužila. Věnujte jí pozornost, protože každý bude mít šanci se vyjádřit, pokud by to pro něj nedopadlo dobře. Lindo, jdeme na to. René. Tam magnet. René, první palec. Takže já myslím, že u mě je to úplně jasný. Takže je to Dan. Děkuju. Kdo dál? Růženo, pojď. A je to Verunka. Nahoře. Děkuju. Budete muset sahat do vlastních řad. Tak, Davide, pojď. Jo, chceš to ty radíme. Děkuju. Dáme magnet. Radíme, pojď prosím tě k tabule. A je to Lucka. Děkuju. Můžeš se posadit, dáme ho dolů, ten palec. René, poprosím tebe, pojď k tabuli. Tak já vám všem přeju pěkný večer. Jméno? A je to Lucka. Děkuju, druhý palec pro Lucku. Tak tedy, Lucko, pojď. Je to Radim. Děkuju, dáme magnet. To je taky druhý palec. Tak, dáme muže. Dané, poprosím tě, pojď k tabuli. Davide, jsi špičkový kluk, jako opravdu, ale přišel jsi poslední a nemám tady někoho jiného, komu bych to prosím měl dát a jinak to udůvodnit. A poprosím tě, dej magnet. Promiň. Nic osobního, opravdu. Tak, Dominiku, teď je čas pro tebe. Pojď k tabuli. Tak musím dát Davida, To proč? mi taky stačí. Děkuju, Dominiku, dej tam magnet. Druhý palec pro Davida. Juli, pojď. A poprosím tě jméno až nakonec. Teď se to moc nepodařilo. Se budu snažit. Děkuju. Člověk, s kterým si toho mám zatím co nejméně říct, prostě je Milan, ale proti němu nic nemám. To bylo slabý, ale nicméně magnet máme. Tak, Milane, vidím tebe, pojď. Je to René. Děkuju. To je taky druhý palec. 4 mají 2 palce, no. Slušný. Veroniko, poprosím tě, pojď. Takže je to Lucka. Děkuju. Třetí palec pro Lucku. Třetí palec pro Lucku. Dobrý, děkuju, Veroniko. Marcelko, pojď. A je to Radim. Děkuju. Taky třetí palec a zbývá nám Nancy. Tak Nancy může rozhodnout. Poměrně důležitá záležitost teď. Nancy. Palec budu muset dát osobě, která nejvíc porušuje pravidla. Mám tě ráda, René. Promiň. Tak. Sami vidíte, jak to na tabuli vypadá. Je to první zúčtování a takhle to vypadá. 3 lidi mají 3 palce. René, Radim a Lucka. Pochopitelně to nebudu rozhodovat já, ale rozhodne to někdo z vás. Jako poslední do vily vstoupila Linda. Takže rozhodovat o tom, kdo půjde do duelu, budeš, Lindo, právě ty. Tak, Lindo, žádný důvody, jenom jméno, rozhodni to. Je to Radim. Je to Radim. Tak, uvažme, prosím tě, zelený šátek. Radime, 30 sekund rozhodlo. Ten zelený šátek je pochopitelně pro tebe, protože my se v sobotu uvidíme. Čeká tě duel. Jenom mi teď řekni, jestli jsi to čekal, když jsi viděl tu remízu. Věděl jsi, že bude rozhodovat Linda a když tak se u toho postav, aby jsme tě dobře viděli, jo. Mám jí k tabuli. Tak klidně můžeš stát na místě, tak aby si nemusel ztrácet čas cestou. Tak. Já bych chtěl říct, že jsem to čekal už kvůli včerejšku a tak dále. Nebudu rozvádět proč. Na to určitě dojde a my se potkáme se všema. A ve čtvrtek ty budeš vybírat soupeře, tak ti přeju dobrou rozvahu, taky dobrý rozhodnutí, protože to nebude jen tak. Myslím, že den a něco máš na rozmyšlenou.
a vám všem ve vile. Já vždycky přemýšlím, jako co vám popřát. Jenomže já nejsem žádný genius a myslitel, tak vám jenom přeju, abyste zůstali sami sebou, aby vás to nesemlelo, jestli to jde. Hezký večer. Ahoj. Ahoj. Lepší zůstanou.